jsem ten šofér! Nechám ho zavřít až černá! Já navrhuji, aby každý, kdo bude přistižen, dostal od školníka přes držku. Otázka, soudruži. Co udělá náš dobře známý samopal vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? No? Zrezaví, ne, vole. Rezavý, správně. A co hlavně? No koroduje, vy tupci!